Monumentální 30 metrů dlouhý reliéf nazvaný Jeden den ze života horníka, který zdobí průčelí Sokolovského městského domu kultury, prochází od konce srpna rekonstrukcí. Opravu největšího uměleckého díla svého druhu v kraji provádí studenti Pražské akademie výtvarných umění pod vedením docenta Petra Sígla. Tato charakteristická sokolovská památka se postupně zbavuje nánosů špíny a zpevňuje. Ta etapa čištění vlastně byla provedena. Teď přichází v úvahu etapa konzervace, díky teda počasí, které tady nám vládne v současné době, nám příliš není příznivé, takže musíme chvilku vyčkat, aby se to ta vlhkostní systém, aby se trošku upravil. Nicméně pravdou je, že budeme konzolidovat, budeme injektovat, budeme doplňovat ty chybějící části, to je další etapa, závěrečná teda je hydrofobizace nebo případně barevná retuš těch doplňků, které se vlastně na tom reliefu budou dělat. Naposledy se totiž tato unikátní plastika dočkala opravy v letech 1969 až 70 a od té doby byla vystavena nepříznivým vlivům počasí. Reliéf je dílem karlovarského sochaře Wilhelma Srba Schlossbauera a vznikl v roce 1923. Podle odborníků je plastika velmi hodnotným dílem, nejen ze sochařského hlediska, ale také svým netradičním zpracováním, které předešlo dobu, a tudíž je považována za jednu ze stěžejních prací českého sochařství 20. let minulého století. Je to práce třech autorů teda a je to práce, která byla na svou dobu prostě výjimečná. Má samozřejmě aplikuje všechny ty zkušenosti z takového kubistického období. Je to připodobněno tomu sociálnímu umění, který se třeba vyskytuje od autora, dejme tomu, jako je Gottfried a podobně. Renovace reliefu, jehož některé části se již pomalu začínaly rozpadat, by pravděpodobně měla trvat zhruba jeden měsíc a město přijde na více než 200 000 korun.